Takže čau lidi, já jsem Tibor a dneska, dneska natáčím druhý díl z GTA San Andreas. Zase vám dám do popisku LS novinky, u každého dílu to budu dávat, takže se máte. A jak se máte? Dobře. Já teda taky dobře, ale furt mě mrzí, že nemám peníze na to GTA San Andreas. Tu selfie teď vám ukážu u nějakého videa, takže asi tak. Vím, že vy tak někdo natáčíte, co se budete na mě koukat. A moc bych ocenil like, odběr, shlídnutí a koment, a nebo subscribe. Nebo subscribe, tyjo, co to kecá. No, koment. Toto bych ocenil hodně a pak bychom se třeba potkali na youtuberingu, kdyby to fakt dopadlo. Ale určitě se koukněte na Jaru. Jmenuje se jeho kanál Jara Kudlis, natáčel s... Jak se jmenuje ten kluk? Vadim? Ne. Už nevím, jak se jmenoval, a pro tento díl ten bude teda asi jenom 10minutový nebo tak nějak. A uvidíme, co zase se stane. Takže jedem k nám domů, já si teda dám mapu, bo kudy mám jet. Tady, to jsem teda kousek, jsem nevěděl. Ježišmarja, to jsem blbý. Ježišmarja, no tak nic. Teď jsem se vzpomenul zrovna na jeden cheat a jmenuje se to Aezak. My nějaký i. Aezak mi nějaký i. A tím se zbavíte hvězdiček. Ty kryploši, dělej nastup. Už nenastupuješ. Kvůli to využiju. Peček, a ty taky. Růžovákové. Blbý. Dělej je dozadu. Nebo se probudí a mám potáko. Na polda. A když si dáte to Aezakmi, tak když narazíte do poldu, tak je nebudete mít. To je na tom dobrý. Takže takhle. Táčíte ještě. Vezmu to tudy, nebo je to totiž lepší. Se vám to teda bohužel jako nevadí, jestli to beru tudy. Když tak napište do komentářů, co byste chtěli, aby dělal o Silvestru. Odpaloval petardy s vámi jako na YouTube, s kamarádama ještě, tady z toho, z Rváčova, anebo seděl doma na prdeli a točil něco, třeba GTAčko. Spíš by byl lepší ten Silvestr, protože si myslím, že spíš u toho bude víc srandy, takže tak nějako. A můj teďka bude taky odpalovat něco, tak bychom se tak nějako dohodli s taťkou, že já bych měl půl hoďku, on by měl půl hoďku, takže tak nějak. Už jsme tady. Jo, a prosím vás, napište mi, já nevím, jak se dělá ta mise s autama, jak se tam skáče do toho. No jako vím, jak se skáče, ale nevím, jak se skáče tam s tím do toho
jako do té strany nahoru, nebo jak je ta šipka šikmo, prostě ne. Ne. Takhle, tam, ale takhle, ta šipka a takhle, jak je. Tak nevím, jak se to takhle skáče. Takže bych potřeba poradit. Když někdo napište do komentářů a takhle. Určitě si ještě koukněte na mýho kamaráda Honzu Mináře, taky má dobrý videa, takže tak. A když se nechce dělat to, no jdem na to, prdíme na to. Cezar. Ježiš, to přeskočíme. Jo, vím, tak. Jdem tam. Jo, tudy. A do třetího dílu se obleču jinak, vypadám jak debil. Takže tak. Obleču se jinak, jestli vám to nevadí. Když tak napište do komentářů, jestli se mám oblíknout jinak, nebo dát si ten stejný oblek, jak byl, anebo jiný ještě. Anebo to, nebo vůbec jako dát si jenom prostě nějaké věci, no, takže tak. Po téhle misi nevím, co bude, jestli stihnu, tak vám určitě dám to. Ne, tamhle někde, tamhle. No tak, takhle, no prostě. Co vám, jako, ty čepice budou u 200 odběratelů, u 100 odběratelů pojedu na youtubery, takže se na to rád těšit. A určitě se koukněte na Míšovy šílenosti, s tím skáče. Ještě si ho teda víc vytuním. Protože jako to má málo vytuněný. Takže jdeme tunit. Takže Punch Jobs. Dáme 3, dáme si toto. Colors, jo, to je barva vlastně, takže nic. Rough. Stops. Front pooper. Mám. Vůbec mi to nevadí, že takhle utrácím, jako mě to vůbec jedno. Takže vejfuky dáme víc, jasně. Side cards, from cards. Dáme všechno na něm. Kola jsem chtěl. To ne. Dolar, kola dolar. Car stereo, bassbost, yes. Hydraulics, yes, musíme koupit. Nitro, to dám to ježiš, hydraulics, nitro, dám 10 nitrous, mám, jež to mě zase bylo. A jedem na to. Ježišmarja, jsem to hned navučudil, ne? Jo. Dolarovky kola. Tak jdem. Tak si vyzkoušíme. To jde. Zadek jde. To jde. Skaka jde. Já nevím, jestli se to dělat takhle. Tam to je jakoby, že zmáčknu háčko a takhle prostě si to nechám nahoře a takhle skáču. Jako já nevím. No to je jedno. Tak a jedem. To proč to zase nabouraný? Jsem si to opravil.
Nevím, teď jsem Dencius ten nenaboural, já teda nevím už. A to je jedno, prdíme na to. Nitro nemáme? Jo, máme. Oh. Sakra. To spálím trochu. Odpál. Tak mě bude líst ta kočka. No. Předtím. Takže, jsme tady. Jenom tady zabočíme na tohle parkoviště, už tady nás čekají. Už tady skáču slotama a já je přivítám. Pum, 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 pum. Ještě zadek, pum, pum. Strany, pum, pum, pum. A jde jsme do toho. Vybereme si na Max Magro. Jdem na to. Jo, a nestihnu to a já už musím končit. Promiňte, ale fakt to nejde. Takže čau.